Pro pracující v zemích, jako je Česká republika, Slovensko, to rozhodně jako žádná výhra není. Pro majitele finančních fondů a velkých firm je globalizace ráj a samozřejmě oni si přejí, aby nadále pokračovala, což se ale podle mého názoru už ta velká vlna do toho roku 2008 si myslím, že už dál pokračovat nebude. Cez aplikáciu sme sa spojili s českou ekonomkou a publicistkou, pani docentkou Ilonou Švihlíkovou. Dobrý deň želám a veľmi pekne ďakujem, že ste si na nás našli čas. Dobrý den. Pani Švihlíková, vy ste okrem iného odborníkom na globalizáciu. Keď si človek toto slovo hodí do Google, tak sa o nej dozvie základné veci, čo to vlastne je, ako funguje, aké sú pozitíva, aké sú negatíva. Z vášho pohľadu ako experta prevažujú pozitíva nad negatívami? Alebo ako pre koho? No, přesně, jako samozřejmě globalizace je proces, který jako velmi silně rozdělil zájmy jednotlivých zemí uvnitř těch jednotlivých zemí a jednotlivých regionů. Jsem ráda, že jste tímhletím začala, protože to je taková méně častá otázka. A není to něco, na co se mě běžně někdo ptá. Je to proces, který vlastně z toho ekonomického hlediska my vidíme, že má ty kořeny v těch 70. letech 20. století. Vím, že třeba historici nebo filozofové to vnímají jinak, ale řekněme ten ekonomický pohled vlastně říká, že je to hodně ta globalizace spjatá s rozvojem té neoliberální ekonomie, s rozvojem přímých zahraničních investic a samozřejmě i s nadnárodními korporacemi, které se stávají jedním z těch hlavních aktérů globalizace spolu s nadnárodními institucemi, jako je Mezinárodní měnový fond. To znamená, jsou to rozhodování, která překračují rámec jednotlivých států a to, co vidíme dnes, ty následky jsou, že globalizace velmi výrazným způsobem umenšila ekonomickou suverenitu řady zemí, nejenom těch malých, jako je Česká republika nebo Slovensko, ale i těch velkých, jako Spojené státy. To, co dnes vidíme u prezidenta Trumpa, to je vlastně jakoby zpětná vlna proti globalizaci. To je velmi silně antiglobalizační rétorika, ale i politika, konkrétní opatření. Takže přestože globalizace vznikla na západě a mohli bychom říct, že z velké části má svůj původ ve Spojených státech, tak dnes vidíme, že to jsou právě ty Spojené státy a další země západu, které se proti té globalizaci hodně vymezují a chtějí nějakým způsobem pozměnit, což se i děje, třeba z hlediska zahraniční politiky samozřejmě. Globalizace je založená na efektivitě. To znamená nejenom, že mohu volně vyvážet a dovážet, to není obchod, je to hlavně o finančním kapitálu a možnosti investovat všude a zároveň taky stahovat ty peníze, když se něco stane nebo když ten investor má pocit, že se něco děje a využívat ty rozdíly v těch daných zemích, to znamená, kdo má nejlevnější pracovní sílu, typicky nejlepší daňové pobídky a podobně. I proto vlastně třeba Joe Stiglitz, můj oblíbený americký ekonom, říká, že je tam velká vazba na ten závod ke dnu, kdy ale mezi sebou nesoutěží firmy, ale státy. Státy mezi sebou soutěží. Kdo poskytne jaké výhody právě těm nadnárodním korporacím. Takže pro pracující v zemích, jako je Česká republika, Slovensko, to rozhodně jako žádná výhra není. Pro majitele finančních fondů a velkých firm je globalizace ráj a samozřejmě oni si přejí, aby nadále pokračovala, což se ale podle mého názoru už ta velká vlna do toho roku 2008 si myslím, že už dál pokračovat nebude. Netroufala bych si predikovat úplně jako konec globalizace, ale rozhodně velmi výrazné oslabení a vznik prostě jiného typu hospodářských vazeb. Myslím si, že nejblíž jsme asi nějakému blokovému uspořádání. Spomínali ste, že sa to všetko začalo v 70. rokoch minulého storočia, to znamená, že už nejak vyše 50 rokov sa na tomto pracuje, teda najmä tie nadnárodné koncerny, aby mohli v podstate z celej planety spraviť takú malú dedinu a oni si vyzobávali tie pozitíva a na ten bežný pracujúci ľud sa pritom až tak veľmi nehľadí. Je to tak?
Nehledí se vůbec. Vlastně to, co vidíme, je úplně jako opačná konkurence. Jo? My pořád posloucháme, jak si firmy mají mezi sebou konkurovat a podobně. Tak v globalizaci ty velké firmy se slučují do ještě větších. My vidíme velkou koncentraci, zejména ve finančnictví, ale i v jiných Mhm. prostě sektorech. To znamená, ty obrovské nadnárodní korporace jsou čím dál větší a větší a oni si spolu zase tak často jako nekonkurují. Oni v řadě věcí naopak intenzivně spolupracují. Ten, kdo si konkuruje, jsou některé země. To jsou ty různé investiční pobídky, a jak snížíme daně, a jak ještě zakážeme odbory a podobně. A potom ta konkurence je hlavně u těch pracujících. Jo. Mhm. A ta mobilita toho kapitálu znamená, že vy si konkurujete s pracovníky z celého světa a oni nemusí být na tom stejném místě, jako jste vy. Jo, protože ten kapitál se přesune za nima. Takže naši pracující dělníci si nevědomky konkurují prostě s lidma z Indie, z Kambodži, z Vietnamu a podobně. Jo, to znamená, tahle konkurence teda je opravdu jako drtivě silná. Ta rozhodně je, ale jako na těch špicích tam to jako zas tak moc nefouká. To si jako nemusíme dělat iluze. Takže globalizace samozřejmě vedla i k obrovskému přerozdělení bohatství uvnitř těch západních zemí, zejména ve Spojených státech, vedla k obrovskému přerozdělení směrem nahoru, k 1%, ale i k tomu 1 promile ještě víc, to znamená jako velmi silná oligarchická podoba společnosti. V nějaké míře to vidíme i v těch dalších západních ekonomikách, kde vlastně skoro všude ta nerovnost velmi výrazně vzrostla, ale je pravda, že řada těch výrobních kapacit se zase přesunula do těch asijských zemí, kterým to pomohlo minimálně plošně, pak záleží na jejich redistribuční politice uvnitř zemí. To znamená, dneska vlastně vidíme, že ta výrobní základna světa se přesunula do Asie. Na prvním místě je to Čína, ale není to jenom Čína, je to spousta dalších zemí. Mhm. Je to Vietnam, je to Indonésie, je to samozřejmě Indie. Jo, to znamená, celý vlastně ten oblouk té východní, jihovýchodní až jižní Asie je dneska vlastně ta průmyslová základna světa. Je v podstate tie najľudnatejšie štáty, asi môžeme povedať. Lebo je tam A tých které byly pracovníkov. i úspěšné s tou průmyslovou. Spomínali ste, že najväčším hráčom globalizácie boli svojho času Spojené štáty, ale momentálne ako keby sa už odkláňali od toho. Z ktorých štátov vy cítite momentálne takže najväčší tlak na to, aby globalizácia ďalej fungovala, prehlbovala sa? No dneska je to paradoxně hlavně z Číny. Čína? Dneska ten zastánce globalizace vlastně největší je Čína. Některé zmínky můžeme najít i v těch zemích BRICS, ale jako je to formulováno poněkud opatrně, jo? Není to úplně jako nějaký nadšení, ale Čína bezesporu, protože je to hra, ve které vyhrála, jako to nemůže být sporu. A to, co se jí podařilo jako dohnat a předehnat za 40 let, to nemá v hospodářských dějinách obdoby. To jsme nikdy neviděli. Prostě za celou, co máme minimálně záznamy a co víme. A Čína si přeje, aby tenhle svět té globalizace prostě dál pokračoval. Ona se chovala velmi chytře, dokázala ovládnout celou řadu těch výrobních řetězců, ať se to týká elektroaut, ať se to týká solárů, řady těch technologií spojených třeba právě s obnovitelnými zdroji. Jo, to znamená, že jako tady skutečně hodně investovala, má velký vliv na to, jak vypadá doprava po celém světě, včetně silného loďařství, to, že skoupila celou řadu přístavů. Takže pro Čínu by bylo záhodno, aby prostě ta globalizace založená na efektivitě a dneska už pro ní i na tom vědecko-technologickém poznání, aby dál pokračovala. Ale ten odpor vidíme z řady těch západních zemí. U USA je to jasné, tam prostě tvrdí, že došlo k deindustrializaci, což je pravda, a chtějí obnovit průmyslové kapacity. No a řada těch dalších takzvaně západních zemí někdy ideologicky, někdy tam jsou i jiné důvody, prostě chce, aby mezi sebou více obchodovaly země, které jsou takzvaně kámoš. Jo, to znamená jako vztahy jenom mezi těmi, co mají stejné hodnoty. A ta globalizace je úplně o něčem jiném. Globalizace je prostě o efektivitě, o prostě takový jako velmi tvrdý kapitalistický efektivitě samozřejmě, ale ty úvahy dneska, že strategická autonomie a sankční, hodně uvalování sankcí, prostě to není součitelný s globalizací. Áno, tie sankcie sa začali veľmi výrazne objavovať na svetovej scéne najmä po nástupe Donalda Trumpa do druhého funkčného obdobia. Vieme, že sa vyhrážal všelijakými colnými vojnami, 500% clá a podobne.
Myslíte si, že keby prišlo naozaj na lámanie chleba, vy ste povedali, že Čína tie preteky globalizačné vyhrala, že sa stala víťazom, že by Spojené štáty v konečnom dôsledku boli na tom dobre, alebo skôr by nakoniec museli stiahnuť chvost a priznať si porážku? Tak ono, ty sankce jsou mnohem širší než on cla, že jo? To je nějaká obchodní politika, která se teda ve Spojených státech teď realizuje, ale s jako nejasnými úspěchy, řekněme, jo. Teď bude rok za chvíli, kdy vlastně nová administrativa nastoupila, bude prostor to zhodnotit. Mhm. Ono jako návrat průmyslu do země jenom na základě cel je trošku málo, když pravda Američané mají i ty levné energie, to už je mnohem jako větší vábnička z tohohle hlediska. Víte, ono obnovit průmyslovou slávu, to může trvat desetiletí. To není politika na jedno volební období, ať by si Donald Trump a jeho tým počínal sebelépe a byli prostě jako rychlí jak blesk, tak ono to nejde. A ten hlavní problém pro Američany samozřejmě spočívá v tom, že oni vůbec nemají systém průmyslového vzdělávání. Mhm. To znamená, oni mají hrozně slabou základnu prostě technických profesí a technických inženýrů. Ty si musí dovážet z jiných zemí a bez toho jako tu průmyslovou bázi prostě neobnovíte. Jo, bez Mhm. toho můžete dělat nějaký jako jednoduchý mechanický práce, což jako určitě možný je, ale to asi myslím, že jako Donald Trump nemyslel jako tou reindustrializací země, jo. Asi to myslel jinak, teda tušila bych, jo. Takže ten vzdělávací proces samozřejmě jako trvá a tam nejsem si jistá, jestli vůbec jako tuhle souvislost nějak jako chtějí Američané uchopit. V tuhle chvíli oni hodně sází na to, že ještě ovládají pořád tu finanční infrastrukturu, to znamená americký dolar, ale že mají vlastně pod kontrolou i SWIFT, sice sídlí v Belgii, ale je pod kontrolou Spojených států, že mají samozřejmě všechny ty banky, finanční fondy, jo? To znamená, že prostě celý ten finanční ekosystém je do značné míry pod jejich kontrolou a tohle považují za svou silnou stránku, se kterou Mhm. prostě chtějí dál pracovat. Pýtal som sa preto, lebo keď sa aj dohadovala obchodná dohoda medzi Európskou úniou a Spojenými štátmi americkými, tak niekoľko ľudí sa ozvalo v zmysle, že mali sme si buchnúť po stole a radšej ísť do nejakého konfliktu, možno do nejakého náznaku obchodnej vojny a že v konečnom dôsledku by Amerika napokon ustúpila. Takže či je to naozaj tak, či sú Spojené štáty americké až takým silným hráčom, že by sa naozaj stali víťazom, ak by prišlo k niečomu naozaj vážnemu, zásadnému? Já si myslím, že nejsou, rovinu řečeno, ale Evropská unie jako dělá velké množství chyb, když to řeknu hodně mírně, a to, co vlastně jako provozuje v posledních letech, je, že si prostě všude vytváří nepřátele. Jo, to znamená, oni neustále prostě říkají, jako Čína, jak je hrozná, nesmíme obchodovat s Čínou. Že? No tak Rusko to je sankcionovaný, prostě já nevím už kolikátý balíček sankcí, tak Rusko je taky strašný, že jo. Teďko na ty země globálního jihu se nově bude uvalovat uhlíkové clo, no tak kde máte nějaký přátelé? Jo, to znamená, ta von der Leyenová a ten její tým vlastně vsadili všechno na to, že bude nějaký to transatlantický partnerství, ale ani za boha je nenapadlo, že by tam mohlo dojít k vnitřní změně v těch Spojených státech, jo. Znamená, oni počítali dál, že budou mít prostě ten patolízalský vztah k té Bidenově administrativě, by tam byla Harrisová, to je jedno prostě, jo, byla by to stejná linie politiky, ale ono tam došlo k té změně. Já si myslím, že se z toho do dneška nespamatovali, že to vůbec nechápou. Že vůbec nechápou, že prostě ten Trump a jeho tým, J.D. Vance, jsou symbolem nějaké vnitřní krize ve Spojených státech. A oni vůbec jako neví, jak s tím mají nakládat. Jo. To znamená, nebyli vůbec připraveni a nebyli schopni vlastně si zajistit žádnou pozici. Protože když mohli říct, ale my tady obchodujeme s Čínou, my máme vztahy s Ruskem, my máme vztahy, já nevím, se zeměmi jihovýchodní Asie a tak dále, tak prostě se tomu buď nevěnovali, nebo ještě prostě tady říkají, my na vás uvalíme uhlíkový cla, protože tady zachraňujeme planetu, anebo vás usankcionujeme k smrti. Jo, takže jim vlastně jako by nikdo jiný nezbyl z tohohle hlediska. No. A když už uzavírají nějakou dohodu, tak to udělají tak nešťastně, že vlastně se ještě víc rozhádají mezi sebou. Viz dohoda Mercosur, že jo, která velmi výrazným způsobem ohrozí soběstačnost zemědělství v Evropské unii. Jo, to je prostě jako neskutečný amatérismus v tom ohledu. Takže jako, jak říká Trump, s jakýma kartama oni tam mohli hrát? Od levných energií se odstřihli, ještě jsou na to pyšní. Jo. Bojují proti Číně, bojují proti Rusku, bojují proti každému, kdo nezdílí jejich šílený názory na klima. Jim tam nikdo nezbyl, takže prostě ten Trump je dostal tam, kam je dostat chtěl.
a ponížil je způsobem, který možná jako ve světové diplomacii ani nemá obdoby. Áno, na golfovom ihrisku s úsmevom na tvári No to bylo podpísali clá. úplně, a jak tam prostě ta von der Leyenová, která tady jako jindy má řečí, jak tady vládne pomalu zeměkouli, ona tam seděla jak nějaká 5letá holčička, která jako poslouchá, co jí ten starý pán řekne a to ona mu všechno odkejvá. To byl opravdu, to byl drsný pohled, ale zároveň velmi pravdivý, který odráží skutečný význam Evropské unie ve světové politice, bohužel. Áno. Paradox je, že oni to prezentovali ako víťazstvo v konečnom dôsledku, že tie clá sú viac menej v pohode. To jim zbylo jinýho, no. No, bolo to v celku zaujímavé a možno až tragikomické. Keby sa nás to až tak bytostne netýkalo, tak by sme sa možno smiali trochu viac. Európska únia, akú silu, aký výtlak má v súčasnosti tento blok? Má vôbec ešte nejaký? Lebo stále počúvame, že sme si sami zdevastovali priemysel tým, že ekologické normy, odstrihnutie sa od prístupných a lacných zdrojov. V podstate v Európe čo ešte funguje? Máme ešte čo ponúknuť svetu? Máme čím bojovať? Máme nejaké karty v rukách? Tak Evropská unie stále jako prostě oblast, region je velmi bohatý v tom srovnání. Problém je v tom, že to bohatství je do značné míry akumulované těmi předchozími generacemi. Jo? To znamená, že vlastně žijete z minulý slávy. Ale ta byla veliká, a teď neříkám, že byla vždycky hezká, jo? Z hlediska koloniální minulosti a tak dále, ale byla veliká, to znamená, to bohatství je nashromážděný tak, že ještě nějakou dobu se z něho prostě žít dá. Ale to, že relativně ten význam Evropské unie upadá, o tom nemůže být sporu. V těch ekonomických kategoriích máme jednoznačně čísla, prostě když porovnáme, tak vidíme, že prostě ta propast vůči Spojeným státům se zvětšuje. To je i ta Draghiho zpráva mimochodem, jo, která to vyčísluje poměrně přesně. Vlastně i od té lisabonské strategie, která měla dohnat a předehnat, tak se stal pravý opak. Ten význam Evropské unie ve světové ekonomice klesá a je tu samozřejmě Čína, která někdy kolem toho roku 2016 se stává největší ekonomikou světa podle parity kupní síly. Takže tady ten význam Evropské unie klesá. Co klesá, je vlastně i ten její význam v těch strategických sektorech. To znamená, nepodařilo se jí navzdory všemu tlachání prostě získat dominanci v těch obnovitelných technologiích. Tam to všude ovládla Čína, včetně zpracovacích kapacit, surovin a tak dále. To znamená krok, který byl nepromyšlený, zatímco Čína se na to strategicky připravila. Evropská unie prostě uvaluje povolenky a uvaluje uhlíková cla, ale uvnitř té ekonomiky prostě nedošlo k těm zásadním změnám, tam prostě chybí to strategické plánování naprosto. Stejně tak není schopná mít třeba nějaké prostě ty firmy z hlediska umělé inteligence. Já si myslím, že to je nadhodnocená bublina, ale minimálně některé z nich prostě vytváří nějakou přidanou hodnotu, tak ty se téměř taky nevyskytují v Evropské unii. To znamená, ona nemá jakoby tam, není tam nic jako zásadního, co by ji odlišovalo. Ona má ten klasický průmysl, v tom byla velmi dobrá, spalovací motory a podobně, ale to si sami ničíme. To jsme si sami řekli, že to je fuj a že to zadupujeme do země, protože zachraňujeme planetu a tím pádem vlastně na ní jakoby nezbylo tam nic. Jo, není tam ani dominance v těch moderních technologiích, ani v umělé inteligenci, ani ve finančnictví a ten klasický průmysl, kde bychom byli dobří, a to by zase pro mě nebylo úplně tak málo, abych tím neopovrhovala, tak to jsme si sami sobě zakázali, že to je vošklivý, že to nechceme. Jo, tak jako, co potom jako máte dělat? A už jsem se zmiňovala samozřejmě o té zahraničně politické pozici, která je extrémně ideologická, já bych řekla fanatická přímo a skutečně vede k tomu, že Evropská unie si vytváří všude nepřátele. Ono je jako na nějaké prostě poučování z hlediska hodnot a vy musíte uvalovat sankce, protože my to tak chceme. Na to není dneska nikdo zvědavý. Ty země globálního jihu prostě třeba nemají ještě tu ekonomickou sílu, ale rozhodně se cítí mnohem více suverénní než před nějakými 20-30 lety a oni prostě už nejsou zvědavé, aby nějaká hloupá Kalasová je prostě poučovala o tom, jakou mají dělat zahraniční politiku a že jako mají poslouchat evropské pány, jo. To jako s tím dneska narazíte v afrických zemích všude, to jako opravdu už jako tady není 19. století. Takže skutečně politika, která je kontraproduktivní jak navenek, tak bohužel dovnitř. To znamená, my ještě žijeme pořád z té minulé slávy, z toho minulého akumulovaného bohatství, ale ono už to takhle dlouho fungovat nemůže. A ten relativní pokles je patrný. Jo? A je to takový tragický.
přesně jak jste řekl, ono by se tomu člověk i zasmál, kdyby v tom ovšem nežil. Presne tak. Vravia európski lídri, teda počuť také názory, že treba vydržať tých pár rokov, kým bude Trump pri moci, počkať, kým sa tam opäť dostanú demokrati a vraj zase potom bude všetko fungovať v tých starých kolejách. Je niečo také podľa vás reálne, aj keby k tomu došlo? Já si myslím, že oni vůbec jako nechápou že si myslí, že lze otočit časem zpět, jako kolem času zpět, jo, a to takhle jako nefunguje prostě, jo, to je řada těch změn, které dělá Trumpova administrativa, budou změny dlouhodobého charakteru. A druhá věc je, ten Trump se přece nedostal k moci jako nějak jako náhodou nebo omylem. Vždyť ty Američané už s ním měli zkušenost, kterou asi nezhodnotili úplně ideálně. Jo. Ale následně to, co jim předložili demokraté, pro ně bylo ještě mnohem horší, než ten Trump, se kterým už tu zkušenost měli. Jo. To znamená, to je silná výpověď o tom, co se děje uvnitř té americké společnosti. Jo. To znamená, tam je krize uvnitř té americké společnosti a je to prostě, je to ekonomika, která už nedokáže ani kdyby chtěla prostě hegemonicky jako určovat celý svět a všude dělat toho světového policajta, jako to chtěl Biden, respektive Biden asi nechtěl nic, ten ani nevěděl, že je naživu, ale prostě ty lidi kolem něho, kteří ho řídili a kteří skutečně řídili teda Spojené státy, že tak on byl už úplně senilní, tak tam jako nemůžeme očekávat, že tam byla nějaká jako jasná vize, že? No, ale prostě ti, kteří byli kolem něj, tak tohle tu představu měli, to je spor uvnitř Spojených států samotných, jo. A to není nic nového, to znamená, my tam vidíme střet, že jedna skupina říká, že vnitřní problémy vyvezeme, to znamená, budeme dělat barevní revoluce, války, změny režimů a podobně, jo, to je Biden, a potom je ta Trumpova administrativa, která říká, musíme se finančně zastabilizovat, to znamená, když už nějaký konflikt, tak na něm chceme hlavně vydělat, chceme z toho mít něco pro nás a zase pro nás, jo, a moc jako zase intervenovat nebudeme, nebo je tam taky ta intervence, je tam ta Monroeova doktrína, jako, ale méně, řekněme, alespoň méně a nebudeme dělat změny režimu a tyhle ty věci, protože prostě finančně a politicky na to nestačíme. Jo, prostě není to dost dobře možný. Je tam nějaký aspoň nádech realismu z tohohle hlediska, jo. Neříkám, že úplně, ale nějaký aspoň tam je. A tohle je prostě střet, který se vede uvnitř té americké společnosti. A teď se jako představovat, že se jako vrátím, jo, a ono to zase jako naskočí stejně, jako to bylo za té Bidenovské, to je jako hrozně nebezpečná úvaha, protože prostě ten svět se vyvíjí někam úplně jinam. Jo, to není o tom, že je tady BRICS, je tady Šangajská organizace spolupráce. Prostě ty země už dneska se chovají jinak, oni už nechtějí stát v pozoru před Spojenými státy, jenom proto taky, že to je pro ně jako velmi často politika, která je extrémně nebezpečná. Že? On to velice výstižně řekl Kissinger. Jo, říkal, že je velmi nebezpečné být nepřítelem Spojených států, ale že je smrtící být jejich přítelem. Jo. A to si myslím, že je naprosto přesný. Jako jo, naprosto přesný. Jo. Podívejte se na Afgánce, jako jo, kteří věrně sloužili Američanům, jako jo, jak dopadli. Jo, a takhle můžeme pokračovat jako s celým seznamem. Jo. Takže ten svět se skutečně mění a ta představa, že se vrátíme k tomu modelu, kdy prostě Spojené státy budou hezky platit ty evropské neziskovky a budou rozvracet jednotlivé volby a dosazovat svoje loutky a podobně. Chápu, že pro Lyonovou je tohleto úplně jako snová vize, nádherná, ale já si myslím, že prostě je tady nějaký poučení, uplynul nějaký čas a že není možné se k tomuhle plně vrátit. Vy už ste spomenuli aj zo skupenie BRICS. Ako sa pozeráte na túto stále väčšiu a väčšiu silu, aj ekonomickú? Já si myslím, že BRICS má před sebou velkou budoucnost. A myslím si, že je to velká naděje, upřímně řečeno, pro celé lidstvo. Ale je to vždycky uskupení, které prostě bude mít ten politický rámec. Ten základní rámec není, že je protizápadní. Ten základní rámec je být nezápadní. Nezápadní. To znamená hledat svoje cesty rozvoje, svoji suverenitu, případně ve spolupráci se zeměmi, které to cítí, vidí podobně a mají podobné zájmy. Jo? Což oni říkají, oni ty země jsou různí a jeden jako zemědělec a ty těží ropu a ty jsou demokracie a ty ne. Já říkám, to je úplně relevantní jako tohleto. Jo, to je taková ta snaha toho západu furt jako rozdělovat ideologicky hodnoty. Že? To nemá vůbec žádný smysl. Hlavní je zájem. Hlavní pro stát je jeho zájem. Jestliže můj zájem je podpořit ekonomickou suverenitu, a neakceptovat slepě všechno, co jde ze západu, protože mě to ohrožuje a protože to země dělá kolonii, že jo? Indie by mohla povídat,
tak prostě můj zájem je hledat něco jiného, co mi dává důstojnější pozici, že jo? Jako, jo, to je. A to je to, co je prostě intenzivně spojuje. A já si myslím, že ta politika Spojených států i ostatních je natolik arrogantní, že vlastně do značné míry ten BRICS je jejich dítě. Jo, to je dítě americký a západní arogance a chování, který těm zemím dlouhodobě škodilo. Jo. Takže to oni je do značné míry stvořili. Ono to tak jako bývá, že jsme největší nepřátelé si stvoříme sami. Jo, tak to tak je. Samozřejmě u těch chytřejších politiků západu ti se pokusí ten BRICS rozbít. Jo, to znamená, Trump se o to snaží, ne moc šťastně, to znamená zničit G7, teda stejně k ničemu, a vytvořit nějaký nový formát, kde bude Rusko, Čína, Indie a nějaký Japonsko a tak. Samozřejmě země EU úplně ignoruje, což se mu nedivím. Jo? To znamená, ta snaha jakoby je různě rozbít a rozdělit tady bude a je otázka i z těch státníků v jednotlivých zemích, do jaký míry si prostě uvědomují, že ta jejich kooperace, neříkám společná pozice ve všem, to je nesmysl, jsou to velmoci, ale minimálně regionální velmoci, ale minimálně koordinace řady kroků jim nakonec může jako velice pomoct a že i když prostě Indie je obrovská země, nejjednatější světa, tak je dobrý, když v řadě prostě bodů politických, dopravních, ekonomických, prostě bude mít někoho, na koho se může spolehnout. Jo. Je to pořád ještě na začátku, je to vlastně pokus o to nově uspořádat i mezinárodní vztahy a mezinárodní ekonomiku. Uvidíme, jestli se jim to podaří. Já bych to moc přála, ale bude to samozřejmě hodně o strategickém myšlení a o i politické odvaze, na rovinu řečeno. Pýtal som sa na ten BRICS práve kvôli tomu, lebo už sa čoraz viac aj u nás začínajú objavovať názory. Samozrejme nie od tých hlavných ekonómov, ktorí len Brusel, Európska únia a podobne, veď asi to poznáte, je to podobné aj v Česku, ale objavujú sa hlasy, ktoré tvrdia, že možno by sme sa mohli viac začať orientovať práve na potenciálne aj členstvo v BRICSe, pretože Európska únia ako keby bola mŕtvým projektom. Ak nepríde k nejakej zásadnej reforme, tak pravdepodobne ju čaká nejaký rozpad alebo odíde na smetisko dejín. Ako sa pozeráte na toto takým štátom ako Slovensko a Česko, malým hráčom? Bolo by členstvo v BRICSe prospešné? Já si myslím, že to není úplně na pořadu dne v tuhle chvíli, že bychom byli členové, jsme na to hodně malí, ale a taky jsme ukotveni v trošku jiném prostoru. Já si myslím, že v první řadě by to chtělo prostě mít k těm zemím jako vyváženější vztahy. Což doufám, že se třeba nové vládě včera trošku více bude dařit, to znamená ne ten ideologický pohled, že podle hodnot Václava Havla hodnotíme, jako s kým se milostivě budeme bavit a s kým ne. Na to opravdu není nikdo zvědavý. Jo. To znamená, budeme se spíš prostě řídit tím národním zájmem a budeme prostě, pojedeme tou linií, kdy nebudeme o ničem poučovat, nebudeme kárat, moralizovat a všechny tyhle ty keci, na který opakuju skutečně nikdo na globálním jihu není zvědavý, ale prostě budeme mít normální prostě obchodní, investiční a jiné vazby. Jo? To by pro začátek nebylo vůbec špatný, bod první. Bod druhý, já si myslím, že co se týče České republiky a Slovenské republiky, že my si musíme hlavně jako ukotvit se v tom našem prostoru. Jo, to znamená první, co je, jo, třeba prostě Brazílie je jako určitě úžasná země, je to pro nás strašně daleko, je to kultura, která je nám do značné míry, nechci říct úplně cizí, ale prostě jako nemáme s ní denní kontakt. Jo. A my potřebujeme mít pořádek v tom našem prostoru, to znamená v případě jakýkoliv destruktivních dalších prostě kroků v rámci EU, tak my musíme mít prostě stabilizovaný to okolí. Jo, ideálně mít přátelský vztahy, anebo aspoň neutrální. Jo, to si myslím, že je naprosto klíčový, to znamená ta širší střední Evropa a směrem k tomu Balkánu, to si myslím, že je jako horizont, který dokážeme určitě jako země střední, menší velikosti prostě obsáhnout. Jo? To si myslím, že by mělo být klíčové zaměření naší diplomacie. A potom samozřejmě mít prostě s těmahle zeměma dobrý vztahy, ale logicky si prostě uvědomovat, že prostě pro Čínu jako Česká republika se svým počtem obyvatel je prostě jedno středně velký čínský město.
Mhm. Tak to prostě realisticky je. Jo? Takže jako nedělat si nějak extra velký iluze, ale určitě opustit tu politiku, to vy takhle nemáte naštěstí, vy se tady počínáte podstatně rozuměji, ale prostě opustit tu šílenou, prostě havloidní politiku těch hodnot, kdy furt někoho káráme a děláme, že jsme Bůh Otec, který všechno ví nejlíp, že jo, my zrovna teda. A prostě mít pragmatický, dobrý vztahy, pokud možno s těma velmocema, a tam, kde se to protne ekonomicky, kulturně, tím lépe, tam, kde ne, tak prostě aspoň na neutrální, klidový bázi a nedělat tu politiku, kdy si neustále vytváříme nepřátele. A hlavně, když přijede někam jako zástupce 10milionový země, jo, a teď tam začne vykládat, jak to Rusko je hrozně, jak musíme uvalit ty sankce, tak prostě jste směšní. Směšný a trapný, jo. Takhle se prostě diplomacie nedělá. Pekne povedané, na rovinu a otvorene, myslí si to mnoho ľudí, ale politické špičky niektoré stále razia inú líniu, veď vieme, ako to je. Pomaly sa končí rok 2025, nejaké dva najvýraznejšie momenty, jeden pozitívny a jeden negatívny, ak by ste vedeli nájsť z vášho pohľadu, ktoré by boli? Tak z hlediska těch negativních si myslím, že je to pokračující ta degradace Evropské unie, která se vlastně i paradoxně pod tím tlakem té americké administrativy jednoznačně postavila za válku. To je pro mě nejhorší zpráva. To znamená, že jak představitelé jednotlivých zemí, Merz, Macron, Steinmeier, tak to vedení Evropské unie, zejména ty dvě čarodějnice, to znamená von der Leyenová a Kallasová, že to prostě je jednoznačná podpora války, aby pokračovala co nejdříve, protože dokud válka trvá, tak oni se cítí, že budou moci. Dává jim taky možnosti. Pokračování váleční hysterie neskutečný. Vemte si Rutteho, jo, jako výroky typu připravte se na to, že budete trpět jako vaši dědové, jak to řekl, jo. To je neskutečný tohle říct, neskutečný prostě. A nikdo se proti tomu de facto nevymezí, jo. To vidíte, v jakým úpadku ta Evropská unie je. To znamená, tohle je válečná militarizace, váleční štvaní, hysterie, naprostá hysterie, kde vůbec jako není prostor pro nějaký zdravý rozum. A myslím si, že J.D. Vance to na té mnichovské bezpečnostní konferenci vystihl úplně přesně. Jo, myslím si, že to jako opravdu, jako mám jiný pohledy ekonomický určitě než oni, tak tohle si myslím, že vystihl dobře. To znamená naprostá degenerace, ale nebezpečná. Extrémně pro nás, jako pro normální lidi, strašně nebezpečná. Tak to je pro mě jakoby ta špatná zpráva. A ta dobrá, samozřejmě, tam bych prostě viděla tu snahu tomu vzdorovat, jo. Což jsou právě třeba některé ty země toho globálního jihu, což je právě ten BRICS, což jsou všechny ty možné alternativy ve finančnictví, ale což je i odpor jako uvnitř těch jednotlivých zemí, jo, prostě vidíme některé zemí mírový hnutí, prostě protesty proti válce, snahu prostě jiným způsobem ekonomicky fungovat. To jsou takový malý zárodky u toho globálního jihu, je to mnohem silnější, takže to je taková naděje do budoucna, ona se nemusí vyplnit samozřejmě. Jo. Ono nadějí jsme už viděli hodně, že jo. Zase to může být projekt, který prostě nakonec nevyjde, že se třeba tomu západu skutečně podaří ještě je rozdělit, poštvat proti sobě, co já vím. No, nebo se zahltí do nějakých vnitřních prostě bojů, jo, tak uvnitř Indie máte prostě velká část indické elity, prostě má pocit, že Spojené státy jsou jejich druhý domov, jo, což je samozřejmě fatální chyba, ale myslí si to, jo, takže samozřejmě toho prostoru na divide et impera, rozděla panuje tam poměrně hodně, jo, ale pořád v tom vidím poměrně jako velkou naději. A konec konců možná i v té americké administrativě, která mě nenaplňuje jako nějakým nadšením, ale je tam minimálně prostě aspoň naděje na to, že některé ty konflikty mohou skončit. A minimálně tam prostě není tlak na to hnát do té eskalace nějaké jako třetí světové války, kterou tady ty blázni v EU snad dokonce vítají nebo se na to těší, se si myslí, že po 30 letech vylezou z bunkru a tady všechno pokvete, já to nechápu, jo, tyhle ty hlubce, ale tam možná jako trošičku naděje je, jo, takže spíš proti katastrofě postavím malou naději, ale myslím si, že to vánoční období je o tom, jo, Vánoce jsou o naději. Jo. A je taky trošku na nás, jak s tou nadějí budeme pracovat. Áno, to je pravda. Tak dúfajme, že sa veci začnú uberať lepším smerom a že rok 2026 bude pozitívnejší. Aj na domáce veci, aj zahraničné témy.
že prinesie aspoň nejakú nádej a výhľad do budúcnosti. Naděje je, to je to pozitivní, jako jo. Naděje rozhodně existuje. A teď jde o to, abychom prostě my jako občané dali jasně najevo, ne, válku fakt nechceme a fakt se váma nenecháme ožebračovat, protože tam vůbec jako nejde o planetu a o nějaký velký ideály, ale zase jenom o nějaký skupiny, které si na to mají maximálně nahramat a ohrožovat nás existenčně, ohrožovat extrémně existenčně dokonce bych řekl. Áno. Pani Švihlíková, veľmi, veľmi pekne ďakujem za váš čas a za názory, s ktorými ste sa s nami podelili. Verím, že sa budeme vidieť aj v budúcom roku. Želám krásne, pokojné sviatky vám aj vašim blízkym a všetko dobré. Odpočíňte si, oddychujte. Dobre sa najedzte. Děkuju moc. Já moc děkuju za pozvání, moc děkuju za povídání, který bylo opravdu obsahově hutný. Víte, já už jako vystupuju hodně, takže dokážu jako ocenit, když prostě jako ty otázky, že to má gro, že to má podstatu. Takže já moc děkuju, budu moc ráda, když se uvidíme a přeju vám i vašim divákům a posluchačům, aby ty Vánoce byly skutečně takové, jaké mají být, to znamená plné naděje. Ďakujem veľmi pekne aj v mene našich divákov. Ešte raz ceníme si to. Všetko dobré, dovidenia.